Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát to bude více o politice, to znamená to, co se odehrálo minulý týden rozpočet, obstrukce, párování, to, co se děje v Kanadě, méně o ochraně spotřebitele a politické hyperkorektnosti a celé to bude protkané tím dvojím metrem, jak, jak, vychází z názvu. A tady bych začal trochu netradičně. Ondřej Šimíček, jinak to vlastně člen konkurenční strany, napsal na Twitter, a to mě fakt jako pobavilo, musím říct. Včera jsem měl v Praze několik schůzek, nechal jsem Auto na parkovišti a jel do práce metrem. Patrik Nacher jel podle mě do práce dvojím metrem. Ten mě asi zabije. No, nezabiju, mě to pobavilo. Jsem rád, že ten pořad se šíří i na Twitteru. Tak jdeme do toho. Jak jsem sliboval, aktualit z minulého týdne je celá řada, tak šup do toho. První, párování. To se vrací furt jako bumerang a kritika hnutí, ano, za každou cenu. Když párujeme a ne, nejsou tam naši poslanci přítomní, tak dostáváme na budku, že nechodíme do práce. Dostáváme za to vynadáno. Poslanci hnutí ano, nechodí do práce a podobně. Když naopak nepárujeme, tak dostaneme vynadáno, že prostě nedodržujeme nějaký úzus a vlastně tím nepodpoříme by tu vládní koalici a nedržíme ten poměr, který vychází z volebních výsledků. Takže to je vlastně, ať už uděláme cokoliv, tak je to vždycky špatně. Já bych se teda znova vrátil k tomu, co je toto párování. Párování je, že když chybí poslanec koalice vládní, tak proti němu je i poslanec opozice aby ten poměr ve sněmovně byl, byl zachován. Většinou je to z důvodu nemoce, zahraničních cest a podobně. S tím, že je to nějaká zvyklost, my respektujeme, má to svoje výjimky. Ty výjimky jsou volby, mimořádné schůze, které my svoláváme, nebo body typu, jako je rozpočet, důvěra vlády a podobně. Stejně tak my nebudeme párovat u korespondenční volby. U všeho ostatního ano. Je to prostě nějaký úzů, s kterými dodržujeme, ne vždy, ale prostě tohle to je párování. Tak já jenom poprosím, aby to fakt nebyla kritika za každou cenu, že když párujeme je to blbě, když nepárujeme je to blbě a nemá to vlastně východisko. Tak snad jsem. Se pokusil vysvětlit a snad to někdo pochopil, co to párování je a že to nějaký smysl má. Obstrukce. Druhá věc, která se odehrála e, minulý týden. Já tady jsem našel šest let starý článek, kde obstruovala tehdy opozice, dneska koalice. Budu citovat. Šéf ODS Petr Fiala řekl, že cítí důvěru voličů, že blokování zákona je správná cesta. Bylo to tenkrát EET. Tvrdí, že občanští demokraté budou v obstrukcích zákona dál pokračovat klidně až do konce volebního období. To znamená, tady se obstruovalo vždycky, jenom se na to zapomíná. Je tady jeden rozdíl a proto jsem to tady dal jako téma. Ten rozdíl je v tom, že předtím ty obstrukce nebyly tak vidět, protože vždycky ten jednací den skončil v 7 nebo v 9 hodin. To znamená, že když ten bod začal třeba ve 4, tak se obstruovalo 3 hodiny, v 7 to skončilo a konec. A pak se druhý den začalo už třeba jiná, jinými pevně zařazenými body. Zatímco ta novinka, co je teď, je, že na ty obstrukce je víc vidět. Protože ta koalice to válcuje, řekne, ne, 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 my nekončíme v 7, v 9, my prostě jedeme, dokud se to neprobere. A tím pádem se to vlastně probírá celou noc a do druhého dne. Takže proto je možné, že my probíráme něco 37 hodin, vlastně ve dvou dnech. Ale jak jsem tady už v nějakém z předchozích dílů vám říkal, tak ty obstrukce minule byly tak, že jsme třeba EET projednávali, nevím, 20, 30 hodin, ale trvalo to rok rok a půl a v tom je ten rozdíl. Zmá obstrukce tady byly vždy jenom se projevovaly jinak, nebyly tak vidět. Prostě to bylo po dvou hodinách. A je to o tom, jak se k tomu staví ta koalice. Jest to bude válcovat, a bude říkat, dokud to neprojednáme, tak tady budeme sedět. Tak tolik k těm obstrukcím. Dále, minulý týden rozpočet. Já jsem slíbil že v tomto dílu dnes vám řeknu něco o té tzv. úspoře 14 miliard, která je dána snížením pladeb zdravotního pojištění za státní pojištěnce. Tak teďka k tomu trochu větší detail. Ve státním rozpočtu se právě počítá s touto úsporou 14 miliard. Problém je v tom, že k tomu je potřeba změna zákona. A ten zákon ještě v poslanecké sněmovně není. A tady si určitě. Někteří z vás budou pamatovat situaci, kdy minulá vláda počítala s dvěma miliardami za digitální dáň, která také ještě nebyla schválena. No a pamatujete si, jak jsme za to dostali CRS? Počítají oni dvě miliardy do rozpočtu, který není, který je potřeba teprve odhlasovat. Pokud si vzpomínám, bylo to ve druhém čtení v poslanecké sněmovně. Národní rozpočtová rada říkala, že to je nezodpovědné počítat s dvěma miliardama, které vlastně nemohou být, protože ještě to není schváleno. No a tady vidíte, rok se s rokem sešel 14 miliard, není to dokonce ani ve sněmovně. Teprve tento týden možná to bude vláda projednávat, pak to pošle do sněmovny. To je to neexistující věc, ale v rozpočtu už se s tím počítá. Není to 2 miliardy, je to 14 miliard. Není to na přímové stránce, je to na výdajové stránce a ještě je to ve zdravotnictví který si teďka v tom, s tím covidem teda zažilo svoje. To znamená, já tam vidím dokonce zase dvojí metr v tom, že to, to, není ani stejný, to je podle mě horší. Částka je vyšší, je to na výdajové stránce, je to v oblasti, která je teďka velmi citlivá, když se podíváme na ten covid. A přesto Národní rozpočtová rada na to jakoby nějak upozornila, ale že by jako řinčila, jako řinčila předtím, to teda opravdu ne. Takže pozor, je tam 14 miliard, pro které je potřeba nejdřív změnit zákon, aby se ušetřili. Kanada. O Kanadě jsem tady hovořil několikrát. Teď mě tam zaujala ta situace a zase mě vlastně na to upozornili jste vy, diváci. Já děkuju, že když byly ty demonstrace v rámci BLM, Black Lives Matter, a kde se rabovalo, zapalovaly se auta a podobně, byla taková ta tendence omezovat policii, jejich přítomnost na ulici a podobně. Tak tomu všichni tleskali. Teď, když se podíváte na ty zásahy na koních v Kanadě, kde většinou je to nenásilná demonstrace, manifestace, tak najednou já tam ty aktivisty z dob teda vůbec nevidím. Najednou jako policie má být aktivní. Takže když se rabuje, tak má jako přihlížet, být bokem. Když se protestuje, tak proti nějak, nějaké věci v tomhle tom případě, e, byť třeba blokujou třeba provoz, ale blokovat provoz a rabovat a zapolovat auta je podle mě rozdíl. Tam policie nezasahuje, nebo zasahovat nemá, tady zasahovat, tady zasahovat má. Navíc mezi tím byl vzat údajně do vazby ten organizátor protestů, e, bude se tam zabavovat nějaký majetek, dokonce se mluví o rušení pojištění těch vozidel. Co mě teda úplně zmrazilo, doslova je, je že se tam uvažuje o zmrazení bankovních účtů bez rozhodnutí soudu, což mi připomíná téma z hlediska finanční gramotnosti, kde já jsem dlouhodobě proti rušení fyzických peněz, právě z toho důvodu, aby jsme nebyli rukojmím toho systému. Někomu zmrazíte bankovní účet, že to má prostředky. To prostě tohleto jako není možné a já, já jsem úplně v šoku, jakým směrem se Kanada vydává. Pro tento týden jsem si pro vás připravil připomínku toho, že se blíží doba, kdy bude končit to DPI, dodavatel poslední instance. U většiny těch zkrachovalých firm je to někdy kolem dubna, půlka dubna, celý ten měsíc. Já bych to prostě nenechával na poslední chvíli. Připomínám, kam je možné se obracet. Pro různé informace rady na energetický regulační úřad www.eru.cz. Doporučuje se tam podívat a doporučuje se opět podívat na to vyučtování A pokud jste v DPI, tak to nějakým způsobem rychle vyřešit. Protože až skončí ta půlroční doba, tak půjde o neoprávněný odběr. Tolik ve stručnosti příště vám povím něco o nových podmínkách u hypotek. U politické hyperkorektnosti jsem si pro vás, pro tento týden, připravil takové dva vizuály. První, jak tady vedle mě vidíte, je eh, takový seznam symbolů eh, všech pohlaví a identit. Nevím, jestli všech. Když se podívám, tak je to 8 řádků pořadí, 32. Eh, tak se na to podívejte, zastavte si to, zvětšte si to, kde se kdo vidí. Já se vidím jako muž, což je ten druhý symbol. Eh, druhou věc, kterou mám pro vás připravenou, je takový vtip, eh, který mi dorazil, docela mě pobavil, jak se tady baví ty, ty dva ptáci. Létání chtějí omezit, prý je zejména vůči plazům extrémně nekorektní. No já si myslím, že v tom, je, v tom je úplně všechno. V tom je popsaná ta doba a to, co já vlastně, o čem já tady celou dobu, celou dobu mluvím. Já se tomu můžu jenom zasmát. A, a je vlastně korektní, že ten popis toho, co zažíváme my jako lidi, je krásně ilustrována na zvířatech, takže se nikdo nemůže cítit nějak jako špatně. Dnes to bude opět o šibenicích, kyanidu a, a podobných věcech, které tady zarezonovaly minulý týden. Zatímco šibenice vadí i mě a vadily mi teda vždycky, tak kyanid, jak chtěl jeden, jeden doktor, primář nasypat Okamurovi, tak evidentně tolik nevadí. Tady musím férově říct, že pan primář se za ten kianit omluvil na sociálních sítích, to je potřeba v mezičase sdělit, ale ten dvojí metr, na který já bych chtěl upozornit, je názor Daniela Foltínka. Jako vždy důležitý je kontext. Na jedné straně tu máme skupinu obyvatel, kteří ve volných chvílích jezdí do Prahy demonstrovat se šibenicí, přičemž na transparentu požadují věšení. Vedle toho máme internetovou diskusi, ve které známý lékař použije sarkazmus. Možná hloupý. No a to je přesně ono. To znamená, když je to namířený proti protivníkovi, tak je to třeba brát vážně. Tady bych panu Foltinkovi připomněl, že ty šibenice tady byly před rokem, před dvěma, před třemi. A já jsem teda si nevšiml, že by byla taková velká takový velký protest proti, proti ním. A, a je to přesně, jak on říká, o kontextu. Zatímco nasypat někomu kyanit, tak je sarkazmus. Zase umíte si představit, kdyby tohle to napsal příznivé hnutí ANO o nějakém politikovi e, z pěti koalice, z vládní koalice, a pak by to někdo omlouval, že to byl sarkazmus, tak přece cítíme tak, že by, to, že by to takhle vnímáno nebylo. Jak říkám, jsem rád, že se pan primář omluvil, ale mě ty reakce, které jednu věc relativizují a tu druhou jako zveličují, tak mě prostě nepřijde fér a já na ně budu upozorňovat furt i přesto, že to na Twitteru v té bublině prostě bude vadit. Takže když se na to podíváme, tak jenom za ten minulý týden došlo právě k několika takovým věcem, kdy šibenice vadily, ale před rokem, před dvěma se o nich tak jakoby cudně mlčelo. Neříkám, že je nikdo podporoval, to já tady fakt jako férově neříkám. Ale že by proti ním byly takové protesty, to určitě, to určitě ne. Na straně jedné. Na straně druhé, když se ve sněmovně blokovalo EET, nebo dokonce do volba do Rady České televize, tak to je takový symbol demokracie a řekněme vzdoru menšiny to znamená opozice. Naopak, teď, když se obstruuje, a já říkám, že hnutí ano neobstruovalo, pozor, hnutí ano neobstruovalo minulý týden. Naše, naše příspěvky a projevy byly vždycky věcné a i vládní koalice to ocenila. Ale obecně, když se teďka obstruuje, jakoby proti těm správným, tak je to naopak podrývání demokracie. Předtím to byla podpora demokracie, teď je to podrývání demokracie. Za mě to jsou Úplně krásné dvojí metry a někdo to může zesměšňovat, ale já na to budu upozorňovat pořád. Tentokrát jsem si vybral eh, takový příspěvek Jana Macháčka, který napsal: Někdo to už psal, nemáte někdo nějaké nové fake news? Ty z loňského roku už se potvrdily. <laughs> to opožděním. Minulý rok to bylo fake news, teď už je to pravda. Tohle to byla reakce na to zjištění že Trump s Ruskem nespolupracoval, že naopak jeho konkurentka Hillary Clintonová se mu tam snažila něco takhle v tomhle v tom duchu podstrčit a teď se naopak to vyšetřování mění úplně jiným směrem. Takže tady byly předtím takové ty tutovky, jak ten Trump spolupracuje s Ruskem. Nakonec se ukazuje, že tohle je fake news a to, co třeba Trump říkal O ničení soch, tak se nakonec ukazuje, že, že bude pravda. Takže tohle to mě pobavilo. Tím se pro dnešek loučím a znovu opakuju, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Těším se na vás a jestli vás to baví, tak klikněte na odběr.